tisíce úspěšně odjetých kilometrů ze hry Eurotrack Simulator verze 1.4.3 všem přeje Dero.cz a dneska mám pro vás připravený částečně let's play, částečně to bude i trošičku tutoriál, protože Rusko je fantastická záležitost, vřele doporučuji, je to opravdu důstojný konkurent například takových obrovských mapových modifikací, jako jsou třeba pro mody. No a my hned na tom začátku si ukážeme ten nejzákladnější, nejdůležitější prvek, který tady je, a to jsou vlastní modifikace. Já tady kliknu na správce modifikací a ještě předtím, než vám teda popíšu, o co tady jde, tak jenom vám vysvětlím, protože vím, že spousta z vás tím z nějakých důvodů zkrátka bojuje a nejde to, jak byste si představovali. Takže vám tady dám jednoduchý návod, jednoduchý tutoriál. Čili z linku, který najdete pod tímhle s tím videjkem, si stáhnete soubory, na který jsou ty linky navázány. Čili v první řadě to, co je základ, je Russia 5 verze 1. To budete mít link číslo 1. To stáhnete celý. Potom tam budete mít další link, a to bude map Siberia. Takže tady tu Sibir si stáhnete jako druhou. Potom třetí link, pozor, ten je velice důležitý, bude Siberian Map Dev Mod. Tam bude definice toho modu. Je to novější, než je v původní složce, kterou najdete u té Sibiře. Takže pozor, tohle je novější a asi jsou tam opraveny nějaké chybky. No a třetí link, který najdete pod tímhle s tím videjkem, se jmenuje Kazachstan. Nebo taky Great Step, jo, The Great Steppe. A teď si k těmhle s tím modifikacím něco řekneme. Já vím, že to zní složitě, ale není to tak složitý, čili nemusíte se opravdu bát. Tak, a my začneme tady tímhle s tím. Čili, první, co stáhnete, je Rusko. To budete mít, jak ukazuje kurzor, Russia DevMap, Russia Model, to je druhá, a potom důležitý jsou potom FixMap, kde oni našli nebo zafixovali chyby a propojili tuhle vlastně základní mapu Ruska s tím, co jsem říkal na začátku, to znamená rozšíření ještě o Sibiř a Kazachstán. Takže budete potřebovat ještě tady tuhle tu Volga map a Russia Kazachstán. Je to psaný v azbuce, já to teda ještě umím přečíst, takže zkrátka tohle budete potřebovat. A to bude mít nejvyšší prioritu, protože na tuhle mapu, tahle mapa bude, řekněme, jako kdyby taková řídící hlavní a vlastně z této mapy se potom dostanete pomocí různých vlastně mapových přemostění na ty ostatní mapy, co znamená na Sibiř a na Kazachstán. Čili tahle ta mapa je hlavní řídící, to je vlastně takový šéf a potom na ní se budou navazovat tyhle ty další. Abyste v tom neviděli nějaký příliš velký složitosti, tak stačí, se podíváte tady do těch aktivních modifikací a uděláte si třeba screenshot, nebo si to zkrátka poskládáte podle toho, jak to mám třeba já. Ono to má určitý prostě logický posloupnosti i v těch prioritách, to znamená, že nejdůležitější a úplně nahoře na mapě jsou dva soubory a tam je asi jedno, jestli bude to pořadí, to můžete prohodit, ale budou tady tyhle ty fixy, čili fix Rusko, a to je ta Volžská oblast a Kazachstán, čili to znamená Sibiř, Kazachstán, to jsou ty napojovací články. Potom je vlastní ruská mapa, pod níma jsem potom dal Sibiř anebo ten Kazachstán. To si myslím, že tohle to můžete taky mezi sebou prohodit. Jo, ale vždycky je důležitý, aby zůstal zachovaný nějaký takovej, řekněme, taková nějaká posloupnost, čili dole jsou vždycky, u každých map vždycky úplně nejniž jsou modely. Potom je základní mapa a úplně nahoře je definice. Kdyby tam náhodou byl ještě nějaký assets, tak ty mají prioritu ještě vyšší, takže by byly tady na tou definici. V našem případě tady nejsou, čili tohle můžeme teďka opustit. Čili tohle z toho si již tak můžete screen savenout a tohle z toho je prostě základ na to, aby vám tam běželo celý Rusko plus Sibiř a plus ten Kazachstán a bylo to propojený mezi sebou jako jeden obrovský celek. Tak,
Čili tohle je základ. Kdyby náhodou ještě někdo si tam chtěl dát třeba nějaké ještě další věci, tak já vám to tady takhle projedu. Můžete si udělat právě ty screensavy. Tady jsem třeba dal rozšíření nákladů, který můžeme vozit. Tam pozor, tohle je jediný, co vám potom bude ještě aktualizovat mapu. Jo? Jsou to speciální karga přepravy, takže ono se to potom propisuje i do jednotlivých map, tak to je jenom, abyste věděli. To, co už je tady ostatní, to už je vlastně jako kdyby jenom trafik, to znamená ten provoz, to nemá na vliv té hry samotné jako žádný, jako ničím jí to neovlivní. Jo, tak tady si můžete udělat, je tam i nějaká logická právě priorita, to znamená ta posloupnost těch modifikací, čili můžete si udělat screen save, pokud si to stejný budete chtít nainstalovat, budete mít ten provoz daleko pestřejší, hezčí, proto jsem tady čekal s těma jednotlivýma věcma, abyste si to mohli screen savenout, jak to jde za sebou. Jediný, co se může lišit, tak jsou tady ty čísla, protože ono se to aktualizuje skoro každých 14 dní, což je zbytečný to tam dávat. Fakt stačí třeba jednou za měsíc, za dva, za tři, tam ty aktualizace nejsou zase až tak kardinální. Tak, a já se teďka pustím do vlastního hraní, já tady z toho odejdu, protože já už to mám seřazený, vy ještě potom, když si to takhle seřadíte, tak potom dáte potvrdit změny. Bez toho by vám to nefungovalo. Tak já dám pokračovat ve hře. Počítejte s tím, že pokud tam máte takhle veliký mapy, tak se to chová stejně jako třeba Promoc, nebo Mario mapy, nebo jiný veliký mapy, nebo EAA, to je prostě jedno. Zkrátka už jsou to veliký mapy, tak chviličku trvá, než ta hra naběhne, než to všechno naloaduje. Tak a my už se přihlašujeme do hry a tady už máme na titulním screenu krásně vidět Rasia, je to psaný azbukou, čili to není to po CC obrácené N a cosi, je to Rasia, je to psaný prostě azbukou. Hra se nám načítá, což je úplně skvělý a v dnešním speciálním vlastně tutoriálu a let's play si ukážeme i jak to funguje v rámci konvoje. Tak, já už tady mám nabranou zakázku, co určitě doporučuji, než založíte konvoj, klikněte na tlačítko jeď. Tím se hra načte, je to bezpečnější, protože možná kdybyste klikli hned na konvoj, tak vám hra může spadnout. Tak to jenom tak dopředu předesílám, že vždycky je lepší nejdřív kliknout na to hrej, až potom teprve na vlastní konvoj. Tak. A my se teďka podíváme, jak se pouští konvoje i v těchto z těch netradičních modifikacích, to znamená, že to nejsou základní DLCčka, čili klikneme na konvoje. Já dám založit konvoj, ale vy, kdybyste tady viděli někoho, k komu se chcete připojit, tak na něj kliknete a potom počkáte, než se zaktualizují modifikace. Čili já založím konvoj, já dám potvrdit, tak a teďka začneme načítat jednotlivý módy. Ale vzhledem k tomu, že já jsem to už jednou načetl a pouze jsem se přepinkl, abyste mohli sledovat vlastně ten základ, tak mě se to načetlo během jedné sekundy. Jo, to znamená, že já už tady mám založený konvoj. Dneska se mnou bude hrát hráč s nickem Mr. Error. Tímto samozřejmě vítám i do živého vysílání. No a počkám, až se úspěšně připojí. No a vy si to ještě můžete eventuálně zkontrolovat tím, že tady kliknete na takovou tu žlutou šipečku a tady pak uvidíte hráče, kteří se na vás připojili. Tak já dám zase jeď. No a já jsem si pro ten úvodní screen vybral právě přechod tady z těchto z těch speciálních map. Konkrétně třeba v tom Rusku, ale já jsem tam ještě připojil ten Kazachstán a tu Sibir, což tu základní mapu ještě rozšířil o další oblasti. Takže když budeš tomto chtít, tak můžeš se klidně připojit. A samozřejmě tě vítám do relace, že jo. Slyšíme se? Tak uvidíme, jestli se nám za chvilku spoluhráč ozve. No, než se tak stane, tak my se ještě podíváme teda na mapu, ať víme, co hrajeme. Já jsem se už kousíček posunul právě z toho Kazachstánu, protože to
není předmětem téhle z té teďka relace, kterou teďka pojedeme. Nicméně toho Kazachstánu tady zase není úplně tolik, to je asi tahle ta oblast, protože teďka jsme vlastně na tom hraničním přechodu. A co se týká potom té Sibiře, tak vlastně ta sibiřská oblast je zhruba asi přesně to, co teďka tady vidíte vlastně na té mapě zobrazený před sebou. To je Sibiř, takže to jsme tady, vidím, že to teďka se pouští do hry, tak asi zřejmě tam bylo něco, jenom nějaký vyčkávání. Tak, a to, co vidíme teďka tady tohle to všechno obrovský, tak to je právě ta mapa Rasija 5.1. Vede to až tady do Murmanska, což už by měla být skoro polární oblast. My jsme ji teda projeli dokonce i v konvoji. Zjistili jsme, že sníh teda tam není, nebo že tam ty zasněžené oblasti nejsou. V tom má teda, řekněme, takový trošku návrh třeba pro moc. Takže mapu jsme si zobrazili, modifikace jsme si ukázali, seřazení jsem vám taky tam předvedl a pokud provedete všechno správně, tak by vám to mělo fungovat korektně. Jo, už tady na mě troubí, co je tady nějaký, už za mnou se tady vytvořila nějaká hromada. Dobře, tak jo, jako jasně, jedu. Tak, já se tady budu teda pomaličku posouvat. To znamená, že se pustíme teda do vlastního hraní a já tady v průběhu teda budu čekat, až se mi připojí kolega hráč. Slyšíme se už, Tondo? Jo, slyšíme se, výborně. Takže jsme navázali kontakt, to je skvělý. No a pokud všechno bude fungovat tak, jak má, tak za chviličku během pár vteřin budeme právě demonstrovat i to, jak se tyhle ty úplně nové mapy dají hrát v konvojích. Protože je to tady, takže už vidím systému, mi teďka píše GPSka tady, že se Tonda připojil, což je super, to je skvělá zpráva. Protože to, co jsem vám ukazoval teďka před chviličkou, toho správce modifikaci, tak my jedeme konvoj, který je postavený na 28 modifikacích a funguje. Takže jenom abyste se nebáli, že třeba těch modifikací, že tam hodně, že to může působit jako veliký problémy. Pokud dodržíte všechny nějaké zásady hraní téhle z té hry, tak to všechno funguje korektně. Ze své vlastní zkušenosti, než se semka za mnou Tonda nějakým způsobem dopraví, já teda pojedu trošičku pomaleji, tak ještě řeknu takovou věc celkem důležitou. Pokud chcete eliminovat maximálně problémy při hraní v konvojích, doporučuji, aby jeden z vás byl jako kdyby lídr a ten, když připraví nějakou kolekci právě tady těchto modifikací, stav ideálu je, když ze složky modifikací ji potom přesune do nějaké jedné složky, všechno to zazipuje do jednoho archivu a ten například zdarma umístí třeba na ulož to, nebo share mods, nebo mods fire, prostě kamkoliv. A tenhle ten archiv si potom vlastně vaši kamarádi nebo potenciální spoluhráči stáhnou, pak eliminujete problémy v podstatě na nulu. Jo? A i když tam budete mít těch módů hodně, není se čeho obávat, fakticky to jako korektně funguje. Čili to je taková moje rada, takový můj tip, jak si zjednodušit hraní s více lidmi naraz a s více modifikacemi naraz. No, já pojedu trošku pomaleji, než mě Tonda dojede. Já se potom podívám, kde teda na mapě je. Což je další z věcí, která dobře funguje právě tady na těch ruských mapách, že jsou tam vidět i niky hráčů, i jejich pozice na mapách, což třeba u mapové modifikace Mario Map nebylo, tam to byl trošičku problém. U obou dvou platform, jak ETS, tak ATS, tady tenhle ten problém není. A nakonec já se možná, i když tohle to čekat uvidím tady Tondu, ještě vypadá, že si nenabral zakázku, anebo se štěpám na mapu. Ty jsi už nabral Tondo tu zakázku? Máš, jo? Já jsem ještě začal, to je město.
Jasně, jasně. Já tady, když tak kousek. Jo, už tě vidím na mapě, super. No, paráda, takže jsme si teďka v přímém přenosu si můžeme demonstrovat, jak to teda funguje. Držte se Už vpravo. tady vidím vlastně spoluhráče, což je ten jeho nick, Mr. Error. Takže parádička, on teďka bude vyjíždět, já teda pojedu pomalu, což mi absolutně nevadí, protože tahle mapa je Zvedám fakticky novou úplně trasu. neskutečná, jo. Tady jsou tak super, super věci, jo, fakt vřele doporučuji určitě, když budete chtít tuhle tu mapu hrát. Určitě neprohloupíte a je na co koukat. Je tady strašná spousta různých zábavných věcí, nehledě na to, tady jsem zaregistroval, že z těch kamenů, to se na to schválně ještě podíváme, z těch kamenů je tady normálně udělaný nápis. Tak já tady schválně vlítnu do toho, protože čekám, že jo, i na toho svého spoluhráče, tak o nic nejde. Já si myslím, že nikam nespěcháme. Takže já dám režim focení, abych se trošičku s tou kamerou dostal tam, kam potřebuji. To bude asi úplně nejelegantnější způsob. Jo, jsou tady prostě různé forky a různé takové překvapení a vnímavý hráč je dokáže všechny registrovat. Já jsem registroval, že tady z těch kamenů je tady poskládaný nápis. Jo. Ono to je vidět, že tady je prostě poskládaný nápis, je psaný tady podle toho já, podle mě je to napsaný v azbuce. Dobrý, to teďka nebudu řešit. Zkrátka, je tady spousta takových různých věcí. Některé jsou fakt jako super zábavné. Třeba konkrétně tady v tom Kazachstánu jsem viděl autobusovou zastávku. A normálně za tu tyčku tam byl uvázaný hnědý kůň. Jako animovaný, ne že by tam stál jak socha. Normálně se hýbal, jo. Takže to jsou třeba jako takové jako super srandičky, které na těchto těch mapách se vyskytují v hojném počtu. Čili ať člověk zajede kamkoliv na tyhle Držte se mapě, vpravo tak a potom vždycky ho tam přijďte vpravo. překvapí prostě nějaká takováhle zábavná scénka nebo Přijďte kompozice. vpravo. No a součástí tohohle z toho videjka, vlastně ten titulní obrázek, který tady uvidíte, nebo jste viděli, když jste se koukali vlastně na ten titulní screen tohohle videjka, tak ten jsem točil právě tady někde na Sibiři, je to nějaký odpočinkový místo, bylo tam pěkný jezírko a u toho stál takový ten typický ruský malinký mikrobus. Jak jsem byl poučen od jednoho spoluhráče, tak se to jmenuje Buchanka, což jsem třeba vůbec netušil, že se to takhle nějak jmenuje. Takže tam byla tahle ta Buchanka, byli tam nějací lidi, bylo tam jezero, jako kompozičně se mi to líbilo. A co šlo do toho záběru nacpat, tak to jsem tam všecko zachytil tím fotoaparátem. No a to, co vždycky tady tvrdím na těch mapách, je úplně strašná škoda jezdit v kabině, protože z toho dvojkového pohledu je to daleko hezčí. A je úplná fakt škoda tam se, protože to okolí všude kolem dokola je tak skvěle udělaný a propracovaný, včetně všech různých detailů, jo, že je opravdu nerozum sednout do kabiny a prosvištět to nějakou, já nevím, 100, něco. Ježiš, teď jsem se lekl, že to neubrzdí ten za mnou. Moment, já tady se chci trošku pokochat. A tady ten, to, co jel za mnou, jo, co veze tady ty auta, tak se přiřítil. No a tohle, to jsou přesně ty scénky, na kterých jsem chtěl upozornit. Tady třeba ty dřevěné domečky, takový ty různé roubenky a podobně. Jo. Tak s těma se tady pochopitelně na Sibiři setkáte velice často. Ty vesničky, ty městečka dřevěný, vypadají naprosto neskutečně. Jo, tady, ať se člověk podívá, odkud chce, tak třeba tady ty říčky, řeky, to je naprosto reálný, včetně těch odrazů. Jo, fakticky je to pastva pro oči, čili doporučuji velice často používat právě tu dvojkovou kameru, nebo tady tuhle, jak já tomu říkám, filmovou, to znamená, najdete ji pod klávesou 8, čili když kliknete na osmičku numerickou, máte tam pod tím v češtině tam dlouhé A a ještě nějaký další.
další, co tam potřebujete, písmena nebo značky, tak se dostanete do osmičkové kamery, takže i ta je pěkně udělaná. Jo, tady už to, tady jsme na kopečku, nějak skončil ten dosah té kamery. Ono to vždycky přeskakuje z jedné na druhou, jsou tam nějaký neviditelný jako checkpointy a mezi tíma potom ta kamera jako kdyby přeskakuje. Když dám osmičku teď, jo, tak teď už se to chytlo. A to jsou přesně tyhle ty jako suprový záběry. Tak já tomu říkám televizní. Jo, protože dvojková kamera vypadá jinak, je statická, je umístěná vlastně za ten kamion. Tak a mě to teďka hodilo tady na nějaký kruháč, takže já se budu jako kdyby trošičku vracet. Já si to radši ještě zkontroluju třeba přes mapu, zároveň se podívám, kde je ten můj spoluhráč. Tak, jak to vypadá? Jo, je to dobrý, já jsem si tady jenom udělal takový kolečko, já jsem vlastně pořád tady na té celnici a tady se dívám, že už jede můj sparring partner. Dobrý, takže ještě nás čeká nějakých 637 km. To jako 100% si dneska zajedeme společně, protože je fakticky na co koukat. Tady se dívám, že je dokonce tady nějaký trajekt, vlaková nějaká přeprava, bych si tipnul. Takže tam se dá portovat vlakem někam a já se pám teda, že jsem tady kam. Jo, to vede, kam to vede? To vede až ještě. Ty kráso, se zdá, že to vede až do Calais ve Francii, no ne, kecej. To je propojený takhle až úplně na základní DLCčka, tak to je super. Ty kráso, tak to jsem ani nečekal. No a my jedeme teda až do města Čeliabinsk. No a když už jsme u toho, tak tohle z toho město je pověstný a známý tím, že tam vlastně kdysi tady v Čeliabinsku na Sibiři vybuchnul obrovský asteroid. Sjeďte vpravo. Ten tam napáchal úplně neskutečný škody. V 18. století, teďka nevím, jestli to bylo rok 1902 nebo nějak takhle podobně, co si tak pamatuju z těch dokumentů, co jsem viděl. A tam vlastně nadzemským povrchem tam vybuchl obrovský asteroid, který tam napáchal neskutečné škody. Tam lehlo několik tisíc kilometrů čtverečních bujného lesního porostu, což je do dneška jako velká záhada a řeší se to na nejrůznějších právě televizních show a podobných pořadech. Takže my míříme právě z toho Čeliabinska na Sibiři. No a když se vrátím vlastně k komentování té vlastní hry jako takové, tak fakticky hra je udělaná moc pěkně, to prostředí je naprosto neskutečný, kvalita textur, fakt suprová kvalita textur. Potom se liší i ta vlastní fauna, jako ta flora, jako sama o sobě. Já si skočím tady do kabiny, abych viděl, jak mám nastavený tempomat. No a potom cestou zase skočím zpátky do té dvojkové kamery a ukážeme si vlastně, jak tady vypadá ta krajina jako taková. Rusko překvapilo, fakt mě padla brada, protože jednak ta mapa je neskutečně obrovská. Tím, že se tam mohla připojit právě ta Sibiř a ten Kazachstán, tak se ještě rozšířila o Uralskou oblast. Tam teď vlastně budeme směřovat, protože Čeliabinsk je už v oblasti Uralu. No a než mě dojede kolega, protože jedeme konvoj, jak jsem říkal, a to je celkem důležitý, že jedeme konvoj a máme těch modifikací tady celkem hodně zapojených, celkem 28.
tak se právě budu kochat, no a jsou tady právě různý takový detaily, tak musím vyhodit blinker, třeba jako byl ten dřevěný kříž po pravé straně, tohle je celkem zajímavý takový monument, občas na těch křižovatkách bývají takovýhle nejrůznější dekorace. To se mi celkem líbí, právě tady na těch nejrůznějších mapách, že tam člověk může právě potom obdivovat nejenom třeba města, které jsou tady v těch ruských mapách naprosto neskutečně obrovský. Mám připravený samostatný díl, který se bude věnovat pouze Moskvě, protože Moskva jako město je neskutečně obrovská. A tam těch budov a staveb nejsou desítky, nebo co by člověk čekal, že jich tam bude do stovky. Tak tam jich je daleko, daleko víc. Tam opravdu těch objektů už si myslím, že jsou tisícovky. A to tomu teda i odpovídá náročnost na procesor i grafickou kartu. Tam už opravdu jako je poznat a je cítit, že tam už i výkonnější grafické karty a výkonnější procesory dostávají celkem zabrat. Nicméně pořád jako je to naprosto funkční, hra nepadá, čili nemusíte se bát, že by vám hra z nějakého důvodu jako crashla. Ne, nekrešne. Jsou to teda neskutečné výlety, konkrétně třeba ta Moskva nebo ty veliké města. Už nevím, v tom druhém městě jsme byli, ale je podobně veliký třeba jako Moskva. Neskutečně suprově to vypadá ve dne i v noci. To je opravdu pastva pro oči, takže doporučuji určitě a nemusíte se bát jezdit ve dne i v noci. V obou dvou těch denních režimech budete mít neskutečný zážitky vizuální, protože fakt je to udělané velice pěkně. Nejsou to teda nasvícený, se třeba vrátím do toho nočního režimu, nejsou to teda jenom nasvícený textury celých domů, ale fakticky každý to okno osvícený je úplně jinak. Někde mají třeba žlutý světla, někde se trošku víc do modra, to znamená, že tam mají puštěnou televizi. Fakt jako pestrý, opravdu random, takže to hodně, hodně to simuluje opravdu tu realitu tak, jak ve skutečnosti je. No přes den třeba, když se třeba zaměřím na krajinu, nezaznamenal jsem tam nějaký věci, že by třeba neseděly textury, prosvítala hra. Jo, fakticky ta mapa je, co do kvality, tak je opravdu na velmi, velmi vysoké profesionální úrovni. Dokonce některé úseky bych si možná i mohl tvrdit, že jsou kvalitnější než pro módy. A to už je teda sakryš co říct. Takže i po té stránce kvalitativní jsme na hodně, hodně vysokém levelu. A to jsou přesně třeba ty různý detaily, co se mi tady strašně líbí. Jo? Protože oni jsou tam celkem pobožní, tak je tady třeba takhle jako kříž, jo? S ukřižováním. A to je jenom detail, jo, to až tam potkáme takový ty zábavné scénky, kde jsou i lidi, jsou tam třeba i zvířata, nebo takový ty prorusko typický, třeba různý dopravní prostředky, ať už to jsou nákladní nebo těžký, tak i takový ty zábavné, jako jsou třeba koňský spřežení a podobně. S tím vším se tady člověk v Rusku potká. Tak to všechno neskutečně obohacuje ten herní prožitek toho hráče a fakticky kam člověk přijede, tak prostě tam narazí na něco, co upoutá jeho pozornost. Je to fakticky skvělý. Já tady mluvím jenom v superlativech, protože pochopitelně jsem otestoval i to propojení mezi těma mapama, jestli tam třeba nebude nějaký problém. Tak i to propojení funguje naprosto spolehlivě. Odbočte vpravo. Čili když potom se dostanete z té hlavní mapy, to znamená to Rusko, ta verze 5.1, tak když potom přejedete vlastně na tyhle další propojené mapy, tak všechno funguje
naprosto korektně, nejsou tam žádné věci, kde by hra nějakým způsobem třeba se lagovala nebo to crashlo, tak to je jenom další taková informace. A ještě celkem důležitá informace, pokud si budete stahovat tyhle ty mapové modifikace, které jsou tady pod tím videjkem, tady na YouTube, tak všechny ty linky jsem prověřil i antivirovým programem, čili by měly být bezpečný i z toho pohledu. Občas mi teda trvalo najít ten správný link, protože z některých stránek antivirus posílal nějaký alerty, tak to jsem zavrhnul, takže ty tady nejsou. A ty linky, které jsem použil, tak jsou teda bezpečný i z toho ohledu. Ale na to už jste, myslím, jako zvyklí za ty, já nevím, 2 nebo 3 roky, co už to takhle společně děláme, že ty linky, které na YouTube pod těma mýma videjkama najdete, tak jsou fakticky jako bezpečný a nejdou přes žádné stránky, ale de facto už přímo z těch bezpečných úložišť si je můžete přímo stáhnout do počítače a zatím teda můžu garantovat, že ty linky jsou fakticky jako bezpečný a prošly teda tady těma antivirovýma testama. Tak já se budu loadat dál, tak pro ty, co třeba přišli až teďka, nebo to videjko třeba sledují až od tohohle z toho místa, tak schválně se táhnu nejenom proto, abych si to tady užil, hele, to se mi zrovna líbí, semka zajedu. Ale já ještě čekám, až mě dojede právě spoluhráč z konvoje, protože jsme založili i konvoj, aby jsme demonstrovali, že i ten multiplayer funguje úplně bez problému. Jo? Tak já tady ještě kouknu s kamerou, tady jsou nějaký unimobuňky. Jo, to je nějaký rychlý občerstvení, ale fakt úplně takový ten úplně totálně vesnický fast food. Jo, ale dobrý, tam jsou, předpokládám, že budou asi toalety, tady nějaké občerstvení. Tak, tady je ten kříž, co už jsem viděl někde, no a pojedeme dál. Oh, jo, tohle je celkem zajímavý, protože tady, když jsem objevoval to město, tak to mě celkem pobavilo, protože v angličtině to vyzní jako prapodivně, mi to zahlásí, že jsem objevil město gay, jo. Tak to bylo celkem jako vtipný. Takže teď pojedu do nějakého městečka, který se jmenuje v ruštině, to je asi Guy. V angličtině to zní prapodivně jako gay. Čtu, že je založený v roce 1959. A mám takový pocit, že už ho navštívíte poprvé, že vám to napíše, že to je město, které vzniklo v pořadí 1000. Takže to je tisícere město, nebo jak to říct správně češtinářsky, zkrátka město v pořadí vybudované má... Na kruhovém objezdu použijte první výjezd. Má v tom pořadí číselko 1000, jo, tady. Tady to je napsané. Guy Tisiači Goro Trasí. Tohle si ještě pamatuju, jako nic mi teda neutkvělo v hlavě. Nějak extra, ale aspoň ty základní znaky té azbuky, že si ještě pamatuju a dokážu to dokonce ještě přelouskat. No co je třeba ještě jako hodně super, tak protože jsme na Sibiři, což je oblast hodně, hodně bohatá právě na nerostné suroviny, takže jsou tady naprosto neskutečný obří fabriky, které se zabývají právě těžbou plynu a ropy. Takže je to takový ekvivalent amerického Texasu. No a nakonec, teď jak tady pojedu, tak jsem se díval, že jsem tady párkrát přejel takový ty... A to je super tady na těch mapách, že jsou tady i ty... místa, kde jsou ty kamerky. Takže, jo, vyhlídkový místa se to oficiál jmenuje. Tady je zastávka, tady stojí nějaký dvě holky, čekají na autobus. Tohle tady ani nepřečtu takhle rychle.
To je nějaký přejezd pro vlaky. A ty vlaky tady fakt jezdí, jo? To... Odbočte vlevo. Tam dokonce chodí nějaký lidi kolem nějaké, to vypadá, že to je nějaká, že to jsou nějaký kancelářské budovy. Připravte se odbočit vpravo. No nemusel by jet vlak, dobrý, nejede. No a tady je kamerka, tak já na ní schválně najedu. Už vidím, že mě dojíždí spoluhráč, tak ono to tak krásně akorát vyjde. Já tady najedu na to vyhlídkové místo a schválně se podíváme na tu cutscénu, co nám teda tady tahle sibirská mapa nabídne. Tak, vypínám motor a vyhlídkové místo, super, takže se mrkneme. Parádička, super, akorát tady uvidím svého spoluhráče, no tak to je absolutní bomba. To jsem si jako režisér ani nemohl přát pro tuhle tu chvilku nic lepšího. Super, tady jsou krásně vidět právě ty ruské stavby, jak je to neskutečně kvalitně udělaný. Jo. Opravdu padla mi brada, mají to moc pěkně udělaný po všech stránkách. Ať už to jsou objekty jako architektura, dekorativní objekty, jo, ta příroda, pohoří, hory, jo, skaliska nejrůznější, fakt mají to super udělané, neskutečně skvělá práce. Výborně. Takže já se můžu zase pustit do hraní. Já tady vyjedu teda z toho vyhlídkového místa, doufám, že... Je, už vidím Tondu. Jo, Tondo, já jsem tady hnedka vedle tebe, tak už jedu za tebou, pane. Takže parádička, mám tady spoluhráče, takže mě dojel, takže už se nemusím tak loadat. Dojeli jsme se a dál už budeme pokračovat jako konvoj. Já musím dát bacha, abych neostal žádnou pokutu nebo srážku, protože zatím teda jedu úplně vzorově bez jediného kiksu. Tady to bude podle mě asi nějaký plynovod. Jeďte rovně. Tak super, já už tady vidím svého spoluhráče, tak paráda. Můžeš jet, Tondo, úplně v pohodě, můžeš jet. Můžete se odbočit vlevo. Já pojedu klidně za tebou. Já mu aspoň uvolním místo, aby se tam v pohodě vešel. A či tady je kolik? Tady je 60. Vždycky můžeme tak o ty 3 kiláky navrch, no, aby jsme dostali pokutu. Tady je taky nějaký prostě takový dekorativní prvek, kříž. V takové kamenné mohylce. Tak a tady je ten guy. Nebo gay v anglicky, kde jsme teďka byli. Je tady spousta věcí, na které je možný koukat, tady ty různé haldy kolem těch silnic, jo, pak tam vidím, tam jsou nějaký sila, to bych si tipnul, to budou nějaký zemědělský asi oblasti, tady jsou nějaké dřevěnice, nějaký baráčky, napravo, nalevo. Byť je to Sibiř, tak pořád i tady na Sibiři je fakticky pořád na co koukat. Je tady strašná spousta různých právě terénních nerovností. Jo, tady ty políčka, pole, že to nejsou geometrické desky, což už jsem taky zažil na některých mapových modifikacích i v ETSku, i v ATSku. Tak tohle určitě není ten případ. Takže ty krajiny jsou hodně členitý. A je to prostě super, jo. Fakt je to super. Nerad používám tyhle superlativy, ale opravdu se mi tyhle mapy hodně, hodně moc líbí. Já jedu 74, kolik máš ty na tempomatu, Tondo? Strašně slabě tě slyším. 80. Super, teď jsem tě slyšel perfektně. Fakt 80? Ty jo. No, tak už ne. Dobrý, jsem za tebou, no. Taky jsem hrozně rád, že tady můžeme teďka prezentovat i takovou pořád tu federální soudržnost. Že já jsem tady za ty český mluvící, Tonda za ty slovenský mluvící, tak to je pecka, to jsem moc rád. Mám sice půl rodiny na Slovensku taky, ale samozřejmě slovenštinu už tak neovládám a již mluvím, tak to zní velice komicky, protože tam ten přízvuk je prostě katastrofální. No. Vím to, tak radši se budu držet té češtiny a Tonda tady bude prezentovat Slovensko. Cesta. Jo, super.
To je právě taky skvělý, no, že si tady různě střídají i cesty, které nejsou zrovna udržované. I když tady na Sibiři se není čemu divit a dokonce na ty poměry té sibirské oblasti se mi zdá, že jsou tady ty silnice ještě hodně, hodně moc dobrý. Já čekal, že to tady bude jako hotový tankodrom a kamení na cestě, že budou chybět kusy asfaltu a podobné věci. Tak s tím jsem se tady zatím nepotkal. Hele, tady jsou nějaký stádo kravky se tady pasou. Takže bych čekal, že to bude mnohem horší, ta cesta. Také. Jo, tady byl trošku slalom. Mají to tady tak trošku zalátaný, ale furt to je ještě super, jo. Čekal bych, že to bude mnohem, mnohem horší. Tohle je ještě pořád jako paráda. Tam ještě před hranicama, jak jsem tě doháňal, no. Tak tam byla těž taká zalátovaná cesta. To byla asi dokopy 10 km. Vím. A tam to bylo strašné, tam to bylo sami oni. Vím, tam to hodně skákalo. Kazachstán, ano, vím. Ok. Jo, to by to žene tudy. Tak jo, tak já pojedu za Tondou, tady mám dokonce ruskou policii. Přepočítávám. Jo, já jsem si tam dal totiž takový check, já jsem si tam dal to, špendlík na mapě, že to tam asi ještě nemám nějak projety. Nevadí, tak já se budu držet tady za spoluhráčem. To je třeba taky úplně skvělý, že si takhle člověk může právě jako ty mapy různě objevovat a tady už je to trošičku větší, takovýhle, řekněme, typicky sibirský městečko, menší. Tady je dokonce nějaká polňačka vpravo. Přepočítávám trasu. Taková ta nespevněná cesta, tak ty jsem tady očekával jako hlavně, že těch tady bude úplně nejvíc. Tam je vzadu nějaký žigulík. Odbočte vlevo. Tak až koukneme, ať tady najedu vložně. Jo, tam to vypadalo skoro jak nějaký minaret. Že by tady byli, že by tady měli i nějakou muslimskou komunitu. Jako je to možné, tady je rozestavený baráky vpravo. To je zrucený, no. Tady nestihli dostavec, už se to zrucilo. Koukám, no. A pozorný hráč si všimne právě takových detailů, jako jsou třeba tady to elektrické vedení, tady ty sloupy, dokonce těch sloupů se tady počas toho hraní jako vystřídá několik druhů, vyloženě ty evropský, ty co známe třeba i od nás, ať už to je ten nízkoproud nebo silnoproud, tak oba dva ty typy těch vedení jsem tady zachytil a potom pro mě úplně typově neznámý. Tak tam by asi energetik by věděl, ale protože energetik nejsem, tak pro mě je to španělská vesnice, jak se říká. Takže to nedokážu nějak jako typizovat a podobně. Tak tady máme jednoho, já se pokusím takhle rychle přejet, doufám, že mi tam něco nevlítne. Jo, dobrý. Dobrý, sice jsem... Napravo. Vidím stádo krav. Tyjo, to už je celkem... O, objevil si město Urgaza. No, tak paráda. A protože tyhle z tý města fakt jedeme úplně totálně poprvý, naslepo, jak bych tak řekl, to se mi líbilo, ten rybníček tady, nebo ta říčka tady vpravo, tak se nám tady budou vlastně zobrazovat úplně nově objevený města a místa. Takže tím podtrhujeme i to, že i pro nás je to nějakým způsobem dobrodružná záležitost. A tady to tady trošku hrbolatá. Kouká, teď jsem to chtěl komentovat, že to tady trošku hopsá. Ale a celé... kola je jsou vyšlapané normálně. No. Jo, tak fakt, jak říkám, mě prostě padla brada, protože tahle mapa je udělána neskutečně do detailu. Ty břízy, to se mi tady hrozně líbilo. A už jsem byl v jedné takovéhle sibirské oblasti a tam byly úplně neskutečné lesy. Fakt hustý lesní porosty, jsem tam nějaký skály, tak to se mi líbilo. A to bych odčekával od Sibiře. Celkem tady tyhle cesty, jak jedeme teď,
jsou pro mě malinko překvapující, že mi přijdou takový, ještě pořád takový evropský, spíš než divočina. Počkat, tam taky něco bylo pěkného, co mají nezachytil, co to tam bylo, jsem si jenom všiml nějakých barev. Tady se blížíme k nějakému městečku Sibai. Jo, jo, už jsme objevili Sibai. Tam vypadá, že jsou nějaký taky nějaký sila, nějaký zásobníky, buď plynu nebo ropy. Připravte se odbočit vlevo. Nebo nějaká chemička. Něco velkého jsem tam taky teďka postřehl takhle koutkem oka. Odbočte vlevo. Nějaká prodajna ruských strojů tam je. Fakt? Prolož se, prosím tě. Co to je? Počkejte, já bych musel ale přizastavit, já to takhle nerozklíčuju. Jo, počkat, tady je, co to je? Nech to Ural. Axes a ty, to nevidím, tady jenom vidím nějaký Ages. A to jsem si nevšiml, to už jsem to asi přejel. Tady to je nějaký servis. Tak a co je to tady? Jo, tady ty břízy, tady za tím plotem, fakt, jo, to je tak super udělaný, ty keříky, to je opravdu úplně jak reál, můžeš jet, Tondo. Kdybys náhodou na něco narazil, co by bylo fakt zajímavý, tak musíš zastavit, přát. Jako zase takhle rychle to nepřečtu, jo, tu azbuku, to fakt ne. Vím, co ty písmena znamenají, nebo jak se to čte, ale chviličku mi to trvá, než ty hieroglyfy jako dokážu nějak dekodovat. No, co mě taky celkem jako hodně pozitivně překvapilo, tak je to... Napravo. Jo, tady je pěkný bordel. Ty kráso, takový čurbes tady. No, tak... Odbočte vlevo. Tam asi občas zastavijou někteří kamionáci a... S odpadkama si evidentně nedělali žádný problém. Jo, tam je nějaká ta fabrika. No to je právě to, že když takhle budete objevovat ty neskutečný zákoutí tady na těch ruských mapách, tak tady je fakt takových věcí, ale neskutečně takových, že tu mapu je potřeba fakt projet třeba několikrát, aby člověk vůbec pobral všechno to, co v tom okolí se nachází. A to jsem právě chtěl říct, že co je ještě jako fascinující a neskutečný, tak je to, že se tady jako kdyby nekopírují ty objekty, že by člověk si říkal, jo, tenhle barák už jsem tady viděl 16krát, tak to fakt tady nehrozí, protože co oblast, tak to originální modely. A to nejsou jako nějaký geometrický primitivní tvary s mapovanou texturou, to jsou opravdu reální 3D modely. Už jsem tam přečetl Čeryabinská oblast, tak to jsem rozklíčoval, takže jsme v nějaké Čeryabinské oblasti. Tady koukám, že je nějaký odstavený bagr. Odbočte vlevo. Tak, tam je zastávka autobusu, jak vidím. Ty, jaký dobrý sporták tady na Sibři. A má ruskou SPZ-ku. Super. Jo, tady už máme nějaký policejní dohled. To se mi taky líbí, že tady je právě spousta těchhle z těch různých kontrolních stanovišť a každý je úplně jiný. Někde je to fakticky jako hodně vesnický. Někdy mi to připomíná spíš takový nějaký, já nevím, takový nějaký velín. Jo, že je to vyvýšená stavba, plně prosklená, třeba jak na letišti jsou takový ty dispečerský kontrolní věže, tak něco v obdobným gardu. Jo, tady zase třeba to vysoké vedení elektrický zase vypadá úplně jinak. Jo, je tam na té konstrukci železné vidět každá tyčka. Jo, opravdu velice, velice detailní a třeba i ty porosty. Jo, nalevo je nějaká hnědozem. Tady napravo jsou různě porostlý políčka, jo, prostě všechno má úplně jinak vizuální prostě projev na toho hráče. Fakt krása. Tady ty stromy, tam bych si tipnul, jo, že tam buď tam poteče zajímá nějaký potůček nebo něco, prostě takový lens.
takovýhle prostě zákoutí, fakt paráda. No na každém místě, kdyby člověk chtěl a prozkoumával to potom ještě kamerou trošku důsledněji. No tak by se nestačil divit, co tam ještě objeví za různý skvosty modelářsky. Fakt odbočte paráda. Vlevo. Fakt paráda. Nevadí, najdu novou trasu. Možná potom někdy v budoucnu mě to tak jako napadlo, že tady vidím ty nejrůznější zastávky autobusu. Tak možná potom někdy v budoucnu, že bychom si ještě obohatili tady to cestování po těch ruských mapách, protože to mě teďka zajímá v ten okamžik, protože jsou fakt jako super kvalitní a hrozně nápaditý a zábavný. Tak, že bychom si sem případně dopinkli ještě ty passengers a vůbec bych se nebránil tomu projet si nějaký takovýhle mapy třeba v české karose v autobuse. Jo. To si myslím, že by bylo celkem jako taky hodně zábavné. Odbočte vlevo. Pardon? Takže teďka budeme odbočovat. Aha, my jedeme rovně, tak já se budu držet Tondy. Já si musím resetnout navigaci. Já jsem si tam právě vytyčil ještě nějaký ty body. Stavit, když potřebuješ. Přepočítám. Ne, v pohodě, protože tohle je lepší varianta, že tady mám spoluhráče, takže můžu demonstrovat právě ty konvoje, že to funguje úplně bez problémů, nic se nelaguje, nic se neseká, jo, žádnej crash. O, další vyhlídkové místo, tak pokud tady někde bude, tak jenom mi chviličku zastavit, to schválně zkouknu, protože to mě hodně zajímá. Já tě zastavím někde dalej. Ne, klik tady můžeš být a tě tam mám taky. Tak, ale já tady budu muset hodně stočit teda ten tahač. Tak, super. Takže máme štěstí, koukneme se na další vyhlídkové místo. To je parádička, jsem ani nečekal, že takhle super vidět. Tady prodávají pizzu, tam je něco jak PNSka. Tady je zajímavá autobusová zastávka. Tady něco rozestavěného, protože to fakt stojí za to, jo. To Rusko je nádherně udělaný. Tady je nějaký kamenný monument. To je paráda. Je, tam stojí můj kamionek s českou vlajkou. Můj nejoblíbenější a patriotický paint job, na který nechám dopustit. Tady jsou nějaký taková nějaká čtvrť z těch domečků, moc pěkný. Fakt ty modely jsou dechberoucí. Takže co to je? Malinovský. Sovchoz Malinovský. Aha, takže to je vesnička. Sovchoz Malinovský se to jmenuje. No Dero, že by si vzpomněl na své studentské léta a že bys ještě něco dokonce i rozklíčoval v té ruštině. Jo, tak něco mi tam z těch studentských let asi ještě zůstalo v hlavě. Byť ten jazyk mě nějak neuchvátil, tak asi jsme měli dobré profesory. Tak můžeš jet, já pojedu za tebou. Jinak samozřejmě funguje všechno, takže když odzkouším třeba vysílačku. Haló, slyšíme se, pane? Ano, počul jsem tě. Super. Jo, tak opravdu funguje úplně všechno. A z čeho mám teda taky jako radost, tak je ta skutečnost, že nejenom, že si tu Sibiř projedeme takhle v denním režimu, ale jak se dívám, tak my se dostaneme na místo určení v nějakých 6 hodin ráno. Ale nevím teda, proč tě to táhne nějakou delší cestou. Kolik to máš do cíle? 331. Kolik? 331. Jo, dobrý. Tak jo, já si tady musím resetnout tu navigaci, protože mi to tady píše 611, tak ať mě to nemystifikuje. Tak potom jak... Tak potom, ne, to by bylo moc dlouhý potom tady na YouTube, víš. Třeba to vrací zpátky k tomu bodu. Nevadí. No, já si to musím resetnout.
Tak já si potom zastavit na parkovisku, vyspat se, tak ty si to můžeš tam vyhnout. No, výborný, super nápad. Spojíme příjemný s užitečným. Tak, tempomat. Si tady nepatrně takhle zařadím. Tak, super. 83. Hej. Tak tam vidím, že jsou taky nějaký obrovský sila, to vypadá, že by to bylo spíš na nějaký zemědělský produkty, bych si tak... No jestli to jsou sila, tak by to mohlo být třeba, nevím, na nějaký... Ježiš, ty jsi mi sem teda najel, to úplně nesnáším, když takhle začnou takhle nějak cvičit z pruhu do pruhu a takhle hrozně rychle, to potom ten reakční čas je fakt hrozně krátký. Člověk musí reagovat velice, velice promptně. No, takže si myslím, že ten barák, že to bylo právě na obilí, že to byly nějaký sila zemědělský, to by tak odpovídalo. Tady jsou nějaký velký stavby. Mhm. Tohle bude určitě nějaký zemědělský podnik, proto to taky byl sovchoz, že? Což znamená z překladu z ruštiny do češtiny sovchoz je vlastně jako kdyby taková vesnička, kde jsou zemědělský nějaký prostě podniky, tak to by mělo znamenat sovchoz. No, ti jsou tady a potom jdete vpravo. A jsou původem třeba z těch zemí a mluví jako česky, sjeďte tak. Vpravo. Pokud jsem to vysvětlil třeba nějak neúplně přesně, tak hledám prosím o shovívavost, protože už si to fakt nepamatuju, ten přesný popis, ale myslím si, že takhle nějak by to mělo být, tak když tak by mě někdo eventuálně opravil. Takže 80 raz. Jo, takže musím počkat, to je kopeček. Čekám, až si tam potom právě hodím tempomat na 83. 81, 2, 3 tempomat, tak. Tak, tady tyhle ty remísky, teď jsem si vzpomenul na to správný český slovo, tyhle ty remísky těch stromů a různých křovin se mi strašně líbí, tady je polní cesta, tak to jsem čekal, že takový madle se budeme potácet a trmácet. Ale ku podivu i ta Sibiř a potom odbočte vlevo. Je celkem hodně zmodernizovaná a já bych se tomu nedivil, že to fakt takhle v reále je. Odbočte vlevo. Protože to teda dělali originál, že jo, modeléři z Ruska, taky nepodezírám z toho, že by neznali tu svoji oblast, v které se vyskytují. Takže budu věřit tomu, že to tam takto přesně vypadá. Tak, já si tady resetnu tady konečně tu navigaci, protože mě to děsně triggeruje. Tak, mapa světa, resetovat navigaci. No a máme to nějakých 270 km, jo. Já to teda jenom zčeknu, takže jsme teďka tady za Magnitogorsk. Před náma je Uznouralsk, ježišmar, jo tady, to je napsaný v ruštině, Južný Uralsk, bože, to jsou překlady, takže Jižní Uralsko, pak tady máme Stancia Formačiovo, takže tady nějaká Stancia, to bude asi nějaká stanice, jo, aha, jo, to bude něco právě s tou dopravou. No a tady už máme potom ten Čeryabinsk. No super, takže můžeme jedeme pokračovat. Odbočte vlevo. Tak, práskneme do koní, jedeme dál. Jinak, kdybys chtěl Tondo cokoliv popsat, tak klidně prosím tě můžeš mluvit, jo? Já jenom mluvím. Aby jsme nevytvořili nějaký video, kde je pouze ticho a hraje hra. Jo, to jsou takový ty videa, které jsou nic nevypovídající a celkem k ničemu. No, já se kochám. Když vidím něco fakt zajímavé, tak povím. Jo, to klidně prosím tě, jako mluv.
nějaký mostek cez rieku. Napravo komunistický hangár. Ještě červený. Tady ty zastávky se mi líbí, on to trošičku vypadá jak takový mini salaše. Držte se vpravo a potom pokračujte. Jo, už to vidím, tady jsou nějaký ty haly z toho vlnitýho plechu. Čekám, to se schválně podívám, přestane tady před mnou je nějaká zácpa. Jo, to budou nějaký buď sklady nebo něco takového. Jo, to vypadá dobře, no. A fakt je super, jak to mají udělané, že tam třeba ty plechy jsou rezavý, oprýskaný, jo, je to vlnitý plech. Se mi hrozně líbí právě tady na těch detailech, že jsou tam tyhle ty jako super věci, na které je možný. Aha, tak, tyjo, teď jsem měl teda, fuj, ještě jsem to ubrzdil. Jo, oni si tady dávají všichni kluci přednost, no tak. Dobře, budíš? Malinký kopeček to je, trošku se to mě radši rozběhne. Jo, já jsem tady musel čekat, protože odbočovali vlevo. Takže úplně jsem se zastavil a nevadí. A to jsou právě ty zastávky, co mi tak přišlo jako super nápad, že se sem potom někdy v budoucnu vypravíme s konvojem autobusu, že bychom vzali ty karosy, tak to by bylo úplně super. Víš, ty bys tam měl přímo třeba slovenská autobusová doprava Žilina a Košice tam, myslím, jsou. Jo, do kopečka se snažím teda běhat, jak to maximálně jde. No a ono to teda s tou nocí zase nebude úplně tak, jak jsem si myslel, protože tím, že jsem neměl resetlou GPSku, tak mi to samozřejmě hnalo o stovky kilometrů potom zpátky, čím se mi natahoval ten čas. Jo, tady 70, takže já musím na 73, protože bych nerad dostal pokutu. Jo, 73, dobrý. Takže té noci neuvidíme tolik, ale hele, to byla ta buchanka, to bylo to auto, ten mikrobus, jak jsem o něm mluvil na začátku. Takže té noci nebude úplně tolik, jak by člověk čekal, ale to vůbec nevadí. Tohle je spíš taková ta lepší varianta, protože je fakt na co koukat. No, co mě ještě teda jako hodně milé překvapilo, což mě přivedlo právě na tuhle tu myšlenku s tou nocí, že tady na té Sibiři a v těch vrchních částech, kde se blížíme trošičku blíž k tomu polárnímu kruhu, tak že tady ty noci jsou poměrně krátké, čili člověk si může té krajiny a vůbec toho celého okolí užívat daleko, daleko víc, protože jednak ty noci nejsou tak černý a když potom přijde taková ta, řekněme, nejtmavější noc, tak je poměrně co do času krátká, není tak dlouhá. Já bych si to tak typil. To je velmi zajímavé. A potom pokračujte rovně. Jo. Ta tak, tady nebudu zajíždět na to vyhlídkové místo. Jo, tady jsou odstavený kamiony, je dokonce normálně měli nahozený motory, tak to vypadalo taky dobře, jak tam svítili. Jo, tahle křižovatka je zajímavá, že? Tvarově. Držte se vlevo. Je tady opravdu jako strašně, strašně moc míst, který zaujmou a v našem případě třeba teďka netradičně třeba řešený i dopravní Držte situace. Vpravo, ať už to jsou křižovatky, různý, já nevím, výjezdy, nájezdy na ty hlavní komunikace, nebo zase sjezdy třeba na ty boční komunikace. Jako pořád prostě pozorný hráč každou minutu objeví x několik věcí, které ho zaujmou. To zatáčko to půjde tak zajímavo dole a potom dokonce mezi stromami. To pěkné celá. No a tady už se začínáme právě blížit do takové té typické sibiřské oblasti. Takže by tam potom mělo být hodně jako stromů a mělo by to být takový hodně zalesněný. Tady už se začínáme právě prodírat právě takovým tím hustým lesem a viděl jsem tam ještě hustší, jo.
Takhle, ti, co přijdou třeba se podívat tady semka na živý vysílání, na stream, na Twitchi, tak mají šanci si potom prohlídnout daleko, daleko víc třeba těch delších záznamů, těch časově delších relací, protože pochopitelně tady na Twitchi v tom živém vysílání vysíláme daleko, daleko víc času. Na YouTube se snažím dělat spíš takový, řekněme, jako vypovídající videjka, ale pokud možno ne moc dlouhý, takže tohle z toho videjko je trošičku výjimečný, protože už trvá hodinu. Tak takových zase není úplně až tak moc. Čili to je pozvánka pro vás, kdo třeba pojedete... Nebo takhle, kdo budete mít čas, máte třeba covidové prázdniny, nebo jste zkrátka třeba na neschopence, nebo máte karanténu, nechce se vám momentálně hrát, tak můžete zkusit, že třeba na Twitchi budeme zrovna v ten okamžik třeba vysílat, tak když budete chtít a připojíte se, což je taková letmá pozvánka pro kohokoliv, tak tam s náma můžete zažívat i tyhle ty živý přenosy. Buď tam jezdím singlu, nebo jezdíme takhle v konvojích. Nejsou ty vysílání pravidelný, jsou teda random podle toho, jak je čas, samozřejmě, že? Protože mě živí úplně něco jiného. Takže chodím trošičku, nebo takhle dělám jinou práci, ale když je čas, tak třeba i někdy přes den se takhle zadaří, jako v našem případě dnes, že mám třeba nějaký časový prostoj, tak se můžu věnovat třeba těm vlastně věcem. Čili když si třeba dáte odběr tady tohle z toho kanálu, tak i co ho máte, tak samozřejmě víte, že když potom začnu takhle něco vysílat neplánovaně, takže vás to upozorní, buď do mailu, nebo že vám cinkne na mobilu něco. Takže to je taková jenom pozvánečka. Tak já se vrátím zase zpátky. Teď se mi právě líbí, že jsme se dostali do toho večerního časového pásma. A jak je vidět, tak i když jsme na Sibiři, tak je to nádherně osvícený a je to fakt jako super, třeba i ty noční jízdy, jo? Že fakt to vypadá úplně skvěle. Moc se mi to líbí, čekal bych, že tady nikde nic neuvidíme, že to tady bude tmavý, černý. Ne, není to pravda, je na co koukat. Jo, a takhle krásně svítí v dálce města a nejsou to žádné kulisy, to všechno jsou opravdu jako reální objekty. Tak super, můžeme jet. Tak já ti tady pustím před sebe zase. Tak, to co jste mě učili, zablikat. Držte se vlevo a potom odbočte vlevo. No tak to je odbočte perfektní vlevo. No, tak končí hlavní, no, jsme na vedlejší. Podle značek. Tak vlevo. Dobrý, vpravo taky dobrý, jo, v pohodě, tady nic nejde. Tak ono je 11 večer. To asi koukají všichni na televizi, bych si tak tipnul. No já vyskočím z kamery, protože fakt, to je úplně, teda z kabiny, protože je fakt škoda tam sedět. Tady toho člověk vidí daleko víc. A já mám červenou, nevadí. Tak, jož, co to je? Mak... Financový klub Maxa Rešetova. Aha! Takže to je upoutávkový billboard na nějaký finanční klub. A to je fakt super tady okolo, prostě ty všechny stavby. To je bomba, no. Tady to vypadá, že to je nějaký obchodní dům, že tam jsou dole nějaký výlohy a prosvícený. Jo, tady je další křižovatka, další červená. Jeďte rovně.
Ale to mi v tenhle ten okamžik jako vůbec nevadí, my už to máme do cíle jenom 123 km, takže to videjko už nebude tak dlouhý, už se blížíme ke konci, ale já si myslím, že to vůbec nebylo marný, že to opravdu jako stálo za to se na to podívat, protože je na co koukat, je ta hra fakticky zábavná, pořád je prostě prostor tady popisovat, co člověk vidí, protože těch vizuálních věmů je tady kolem dokola nespočet. A to už bych se jako opakoval. A pokud jste zaregistrovali, tak fakticky jsme po cestě nenašli, že by tam třeba byl problém s texturou, nebo že by hra v uvozovkách koukala, jako kdyby, já nevím, někam pod mapu, jo. Jako fakt nenašel jsem tady žádnou chybu, mapa je kvalitní, pěkná, propracovaná, bez lagů, bez nějakých prostě, já nevím, fatálních problémů nebo něčeho podobného, prostě nic, jako absolutně super, takže s klidným vědomím a svědomím můžu jako doporučit tuhle tu mapu, je to naprosto skvělý hraní, když pojedete takhle v konvoji, tak ho budete mít dvakrát tak skvělejší, že? Protože vždycky v těch skupinách se samozřejmě jezdí vždycky líp, je to zábavnější. Na co si teda jako dávejte určitě pozor, tak když budete ty modifikace potom aktivovat, abyste si je poskládali určitě správně, abyste je měli všichni stejný. Protože z nějakých mě neznámých příčin mě to teda funguje vždycky všecko v pořádku. To zaklepu na dřevo. Ale vím, že třeba spousta spoluhráčů má veliký problémy, že hra jim z nějakých důvodů prostě vždycky padá, nejsou schopni třeba to ani jako kdyby tu hru vůbec nakopnout tady s těma modifikacema, nevím. Ale jak je vidět, tak zkrátka ne jeden hráč už se jako připojil ke mně, takže problém bude mezi klávesnicí a vlastním počítačem. Takže tam bude někde nějaký prostě problém, buď je někde něco špatně. Možná taky, když se hraje hodně her, že ten počítač je teda jako zaneřáděný spoustou takových těch jako balastů. Nevím, nedokážu tohle posoudit. Nicméně včera se mi podařilo spojit se s jedním hráčem, dneska tady mám, že jo, tady Mr. Error se mnou jede, ale Mr. Error se mi odpojil, já pak to. Nevím, co se stalo. Ukázalo mi, že žádné připojení a potom a to koplo. Jo, teď jsem zaplatil mýto. Ano, bylo zaplaceno mýto. A už jsi připojil, dobrý. Tak to se objevíš někdy těsně za mnou. Já pojedu pomalu, takže mě potom ještě můžu už předjet. Mě v pohodě. Tak se jen sad, já si tě dožením. Jo. Teďka nevím, přihlásil se mi tady ještě do chatu Tox. Teďka nevím, co myslíš, SC soubor rozšiřujeme, rozzipujeme. Ne, hele, SCS soubory už se dál nerozzipovávají, jo. To už je finální soubor, takže SCS soubor určitě ne. Pouze jediný, co se odzipovává, odrarovává a podobně, tak jsou pouze archivy. To znamená, že musí mít jinou koncovku než .scs, bude tam třeba .zip, nebo .7z, nebo tam bude .rar, nebo tam, tady se to nepoužívá, ale někdy tam bývá třeba .sit, což je stafit, ale ten tady není. Ono těch archivačních komprimačních programů je víc. Takže ne, SCS soubor určitě nerozzipovávej, jo? To už je finální soubor, to nejde ani. On by ho možná akorát tak zabalil, ale určitě ne, nerozbalil. Tak, a jak to dopadlo s tebou, Todo? Vím, že ses přihlásil do konvoje, takže pokračuješ?
Jo, blikáš na mě, super, takže jsi za mnou. Jo, už tě vidím, paráda. Jo. Můžu jít zprvý, ty. Jo, dobře, ok, ono už to je jenom 50 km. No, a protože to máme už jenom 50 km, takže já udělám takový nějaký, řekněme, zhodnocení pro tenhle ten okamžik, čili v dnešním videjku i na streamu živě jsme představili hru Rasia 5.1 rozšířenou o mapovou modifikaci Sibiř, čili Siberia, a ještě o jednu mapovou modifikaci, a to je Kazachstán. Tady je to je to pojmenováno jako Velké stepy, čili Great Step, jako Velká step. Jo, já tady trošku přidám. No tak ještě se teda vrátím k tomu hodnocení toho závěru. Můžu teda říct, že mapy fungují spolehlivě, nikde nic nekrešuje, nepadá. Občas se třeba může stát, že třeba přijde nějaký problém například s připojením k internetu, ale to už se nevztahuje k těm mapám jako samotným. Jsem rád, že jsem mohl v tomhle tom videjku demonstrovat, že i konvoje na těchto mapách fungují úplně spolehlivě. Večer, potom možná pojedeme ještě další konvoj, nevím, jestli i na YouTube, ale určitě na Twitchi bychom mohli v tom živém vysílání. To se k nám ještě připojí další hráč, Ronson 70 nebo Ronson.cz, teďka jak to má. Tomu to taky funguje bez problému, to jsme včera jako si ověřili až pozdě v noci, čili uvidíme. No a jestli se podaří ještě dalším hráčům to zprovoznit, tak bychom třeba ten konvoj si zajeli i ve více lidech, uvidím. To se ukáže potom teda až večer. Tak já si tady otestuju přídavný světla, protože ty jsou úplně nezbytný. No a ještě jedna důležitá věc, která v tom finále, nezapomeňte, že je lepší vždycky udělat si úplně nový účet, už jenom z toho důvodu, že co jsem si tak mohl všimnout, tak dokonce i na originálních DLCčkách tato mapová modifikace Russia 5.1 provedla nějaký dílčí změny, takže tam dodali nějaké objekty, i v krajině jsou třeba různé nerovnosti terénu, které na originálním DLCčku nejsou. Třeba v Ostravě jsem si všiml obrovských železáren, které tam předtím nebyly. Jo, v tom originálním DLCčku byly tam, myslím, nějaký ty těžební věže, co si tak matně pamatuju, ale tahle ta obrovská fabrika, ta tam určitě nestála. Takže už z toho titulu, když si uděláte úplně nový účet, vím, že to je z začátku jako pro někoho otravný, pro mě teda jako super zábavný, že jezdíte teda, že jo, pro cizí firmy, než si teda koupíte svůj vlastní první tahač. Zase má to svý kouzlo, určitě to neodsuzujte primárně, protože tím, že se vám ta mapa zobrazí jako neobjevená komplet celá v rámci nového účtu, tak tam objevíte jako spoustu věcí, ke kterým byste se třeba nedostali, že už jste tam byli, že už to máte žlutý, a ejhle, oni tam jsou spousty dalších novinek, které byste takhle jako vlastně minuli. Tak to je jedna věc. Potom ten účet je samozřejmě bezpečnější, že když začínáte tady tyhle ty nové mapy, to je další věc. No a můžete si potom ještě random zajezdit, když vlastně budete mít takový ty zakázky pro ty random firmy nejrůznější, tak vás to vlastně může házet po celé mapě, aniž byste potřebovali platit za nějaký ty rychlé přesuny a podobně. Nehledě na to, že si odzkoušíte vlastně všechny typy kamionů, které se v téhle hře nacházejí, což je taky občas dobrý po určitým čase si osvěžit paměť, zajezdit i se slabýma modelama, se starýma modelama, různý motory, různé převodovky. Fakt je to prostě super, určitě
určitě to a priori nezavrhujte jako možnost. Já to teda vřele doporučuji a uvidíte, že i ty staré mapy, o kterých jste si mysleli, že už jsou nezáživné, se najednou probudí k životu a vy zjistíte, že tam je spousta věcí, o kterých byste normálně přišli. Tak to je takový můj jakýsi prostě proslov nakonec tohohle z toho videjka. No a ten finální závěr zní, že tyhle ty mapy jsou bezpečný, spolehlivý, jsou fakt profesionální, krásně provedený, nádherný modely, nebudete se nudit, čili doporučuji určitě za mě 100% ano. A tyhle ty mapové modifikace jsou opravdu rovnocenným konkurentem třeba pro módu nebo i originálních DLCček. Takže za mě 10 palců nahoru a až najdu nějaký problém, tak se s ním velice rád tady určitě jako s váma podělím. Zatím jsem na žádnej nenarazil. Zatím to je 100%, ale protože víme, že 100% není nikdy nic na světě, tak se těším, až potom najdu i něco, co můžu ohodnotit, jakože to je třeba nějaký problém nebo něco. Dneska jsem ho nenašel. Tak. Takže já tady odevzdám náklad. Tím se potom rozloučíme. Já už dopředu poděkuju Tondovi, čili Error, s kterým jsem dneska hrál. Takže Tondo, díky moc za hru. Slyšíme se? Není zač. Jo, slyšíme se, fajn. Takže já moc díky Tondovi za hru. No a vy, co potom přijdete třeba večer, tak nás tady určitě ještě potom najdete při živém vysílání tady na Twitchi. No a úplně poslední závěr teda bude ta mapa. Čili my jsme tady v té oblasti toho Čeliabinska. No a ještě se tady můžeme pojat potom do Kurganu. Pak tady máme další spousty neobjevených věcí. A to jsme pouze na Sibiři. Tady dole, tady vidím, že jsou nějaké výstražní trojúhelníky, tak tam určitě musíme jet, tam bude určitě něco, co bude hodně zábavný. To jsem rád, že jsem si toho jako všimnul. No a tady dole na nás čeká celý Kazachstán, tam jsme se ještě ani pořádně nedostali. No a o Rusku jako takovým vůbec ani nemluvím, tady je spousta neobjevených věcí. No a Moskva, to bude jeden samostatný díl, protože ta už, jak je vidět tady, je prostě naprosto obrovská. Je to neskutečná megapole, kde jsou tisíce objektů, tak na to už se moc těším a tomu budu věnovat jeden úplně samostatný celý díl. Bude pouze Moskva. Takže jo, takže ode mě to je všechno. Díky moc za to, že jste eventuálně koukali. Doufám, že jsem vám něčem pomohl nebo poradil. A když budete třeba potřebovat s něčím pomoct a bude to v mých silách, tak určitě buď napište nebo nějak reagujte a když tak odpovím nebo to potom začlením do nějakého dalšího vysílání. Takže ode mě dneska definitivně všechno. Díky moc za to, že jste koukali, díky moc svému spoluhráči, který se na té relaci podílel. Zase někdy příště se na vás budu těšit, takže mějte se pěkné, dobrou chuť, pokud budete obědvat a ahoj všichni. Čau, čau.